Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na promoci absolventů Lékařské fakulty v Hradci Králové. Prosím zúčastněné, aby během promoce neopouštěli svá místa a vypnuli mobilní telefony a během promočního aktu netleskali. Ladies and gentlemen, welcome to the graduation ceremony of Charles University, Faculty of Medicine in Hradec Králové. I would like to inform you that according to official protocol, main parts of the ceremony have to be held in Czech and Latin. Dear guests, be so kind and do not leave your seats during the ceremony and switch your mobiles off. Every place has its own tradition, and here in Carolinum Hall it belongs to the official protocol that the graduates do not have gongs and mortarboards, and the auditorium should not disturb the graduation ceremony by any hand clapping. Thank you for your understanding. Promoce se účastní. Let me introduce you representatives of the faculty and university and honorary guests. Jeho magnificence prorektor Univerzity Karlovy, docent doktor Jan Polák. Spektábilis proděkan, docent doktor Radovan Slezák. Honorábilis promotorka, docent doktor Vladimíra Radochová. Jako milí hosté jsou přítomní členka Rady pro vnitřní hodnocení Univerzity Karlovy, docent doktor Alena Stoklasová. Spektábilis proděkan Fakulty vojenského zdravotnictví Univerzity obrany, magistr Tomáš Kučera. Předseda Akademického senátu Lékařské fakulty v Hradci Králové, profesor doktor Jan Krejsa. Spektábilis děkan Přírodovědecké fakulty Univerzity Hradec Králové, docent doktor Jan Kříž. Člen předsednictva okresního sdružení České lékařské komory v Hradci Králové, doktor Pavel Trávníček. A dále členové pedagogického sboru fakulty. Děkuji. Vaše magnificence, prorektore, honorabilis promotore, spektábiles, honorabiles, civis academici. Drazí rodiče, vážení hosté, ale zejména vy, milé absolventky a milí absolventi, kteří dnešním dnem dovršujete svoje několikaleté úsilí, spočívající v plnění úkolů, jež na vás kladlo vysokoškolské studium v oboru, který jste si dobrovolně zvolili, a jimž se tak zubní lékařství či stomatologie stává povoláním. Dovolte, abych zejména k vám pronesl dnes několik úvah a dobře míněných rad, z mé strany nejspíš i posledních. Ke studiu jste nastoupili v relativně poklidné době, dá-li se tak dnešní doba vůbec nazvat. Někteří z vás více, někteří z vás méně jste se ponořili do studia lékařských věd a disciplín, tu méně, tu více zajímavých, vždy však potřebných pro pochopení moderní medicíny, která má mnoho facet odborných, etických, právních, ale i estetických, ekonomických a sociálních. Lékařskou vědu, včetně současného zubního lékařství, je zapotřebí chápat komplexně. A tyto souvislosti nelze nebrat v úvahu při každodenní práci s našimi rozličnými pacienty. Není to vždy snadné, zvláště pak při práci s jedinci, kteří se jakkoliv vymykají standardu či průměru, a vyžadují od lékaře vynaložení určitého úsilí navíc. Tím nemyslím pouze jedince určitým způsobem stigmatizované a handicapované, nýbrž i děti a starší osoby, jejichž schopnosti s námi spolupracovat jsou do různé míry omezené. Věnujte i jim náležitou pozornost. Vaše úspěšné studium mělo i méně viditelné stránky. Každý z vás měl určité zázemí tvořené rodinou, přáteli, osobami blízkými. Nezapomeňte jim poděkovat za to, že vás po celou dobu studia všemožně podporovali a poskytovali vám potřebnou materiální a morální podporu. Poslední dva roky vašeho studia byly poznamenány závažnými celospolečenskými problémy a konflikty, zejména pak problémy s výrazným medicínským podtextem,
které nás všechny přinutily pozměnit do jisté míry svoje nároky a zaběhnuté formy studia. Domnívám se, že tato úskalí jsme společnými silami zvládnuli, i když zcela snadné to jistě nebylo. Milé absolventky, milí absolventi, nastávající kolegyně a kolegové, dnešním dnem končí i vaše účast v akademické obci Univerzity Karlovy. Získali jste dobré základy pro práci, kterou jste si zvolili. Ostatní však už záleží jen na vás. Vzdělávejte se pilně dál, čtěte, diskutujte, cestujte za poznáním, odborně neustrníte. Představa, že člověk již všechno zná a umí, v našem oboru je zcela mylná a ve skutečnosti je začátkem odborného konce. Avšak pamatujte též dostatečně na svoje zdraví, na svoje zájmy a záliby, na tyto nikoliv podružné stránky svého budoucího života, byť vyplněného, jak jinak, péčí o zdraví druhých. Vám všem tímto přeji za celou lékařskou fakultu Univerzity Karlovy v Hradci Králové do dalšího života vše nejlepší. Quod bonum, faustum, felix, fortunatum quae sit. Nyní mě dovolte, magnificence prorektore, i vy, vážená akademická obci, abych krátce oslovil ještě naše zahraniční studenty a jejich bližní. Dear international students, dear parents, guests, friends, welcome in the Charles University Historic Building and in our capital in Prague. And let me to mention a few sentences as a part of this solemn ceremony. Dear students, 1 month ago, you have completed successfully no less than 5-year effort consisting in the fulfillment of tasks associated with the undergraduate study program dentistry, which you have chosen voluntarily, as you remember. Dentistry becomes your profession now. Your study year started in the relatively peaceful times. All medical subjects taught were more or less interesting from your point of view, but already important for the true understanding of the modern contemporary medicine, with plenty aspects including also ethics, law, aesthetics, economy and social view indeed. In our work we must accept them, but it will not be easy, especially at work with stigmatized and handicapped individuals, at work with older people and children. Be so kind and pay an appropriate attention to them. Your undergraduate study revealed also less remarkable hidden sides. You all have had the background formed by your family members, mostly parents, siblings, friends, partners, kids, and so on. Do not forget to thank them for all their material and moral support, please. The last 2 years of your study in Hradec Králové were attacked with certain serious societal problems and conflicts, especially by problems based on medical aspects. They forced everybody, both our students and teachers without exception, to change at least partly claims, customs, attitudes, habits, and to adapt to various new alternative forms of the education. Great, we all have passed due to our mutual understanding and support, although it wasn't easy. Dear graduates, our new colleagues and forthcoming followers, your participation in the academic community of Charles University finished this day. You have got very good basis for your job you have elected. The others depends on you only. You do improve your qualification to learn, to read, to discuss about professional problems, to understand all news incoming to the dentistry. The idea that you already know and understand everything is completely erroneous. It would be the beginning of your professional end. On the other hand, remember your health, your hobbies and interests. All these not secondary or insignificant sides of your life filled piles with the care for the health of others. On behalf of the entire medical faculty in Hradec Králové,
I would like to wish you all the best in your next life and in your wonderful profession. In Latin, quod bonum faustum felix fortunatum quae sit. Prorektore Magnifice, dovolte, abych vám nyní představil studentky a studenty, kteří letos úspěšně ukončili svá studia na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové a vyhověli všem podmínkám stanoveným k dosažení titulu doktor zubního lékařství. V magisterském studijním programu zubní lékařství svá studia ukončili s vyznamenáním Anna Fuchsová, Eliška Jeřábková, Dominika Merkelová, Dorota Pavlasová, Rozená Lešingrová, Andrea Šrámková, Veronika Tlustošová, Lada Tošovská a Adéla Vajglová, která obdrží cenu rektora, udělovanou za vynikající studijní a vědecké výsledky absolvence tohoto studijního programu. Dále svá studia ukončili David Balatka, Nikolas Badbajár, Tereza Boženská, Eva Brodská, Štěpán Bystrák, Ilona Čermáková, Lucie Daňková, Helena Flugrová, Marek Grulich, Jan Hřebičík, Magdalena Chrásková, Jan Janipka, Alžběta Mendlová, Vilma Mikulenková, Barbora Nejeschlebová, Kristýna Novotná, Kateřina Pospíšilová, Jana Pourová, Kristýna Zontágová, Kateřina Stejskalová a Markéta Zouharová. In the dentistry study program, the following graduates completed successfully their studies. Noor Al-Saifi, Dana Hussein Abdelhalim El-Kadi, Ahmed Sherif Mahmoud Fatala, Diksha Ghimire, Muhammad Usman Ali ibn Imran Azizullah, Soroš Mirshafley, Natalie Neustadt, and Youssef Tamer Salem. Tímto vám velice rád tlumočím vaše magnificence jejich žádost, abyste ze své moci svolil, aby dnes v tomto shromáždění byli prohlášeni za doktory zubního lékařství. Spektabilis, pane proděkane, s velkým potěšením jsem vyslechl vaše slova, že zde přítomné studentky a studenti Lékařské fakulty v Hradci Králové splnili všechny podmínky, které jsou předepsány k tomu, aby jim mohl být udělen titul Medicinae Dentium Doctor. Nihil obstat. Vás pak, honorabilis promotoris, žádám, abyste přečetla promoční sponzi, přijala od absolventů a absolventek slib a předala jim diplomy. Spectabilis, Mr. Vice Dean, it was my great pleasure to listen to your words confirming that the present students have fulfilled all the requirements prescribed to obtain a title Medicinae Dentium Doctor. Nihil obstat. And I will ask you, honorabilis promotoris, to read the promotional oath, accept the promise from the students and hand them diplomas. Doctorandi clarissim, examinibus, quae ad aerum qui in arte medica doctoris nomen, ac honores consequi student, doctrinam et facultantem explorandam lege constitutasum, cum laude superati. Nos adiestis desiderantes, ut vos eo honore, in hoc solemnin concessu ornaremus. Prius autem fides est danda, vos stale semper futuros, quales vos esse jubebit dignitas, quam obtinueritis et nos vos fore speramus.
pondebetes igitur. Primum vos huius universitatis in qua summum artem medica gradum ascenderitis, piam perpetuum memoriam habituro, eius quae re a creatione quaiat poteritis adiuturo. Deim honorem eum, quen in vos colatur sum, integrum in conclum quae servaturo. Postrem doctrina, qua vos nunc poletis, cum industria vestra culturos et cum omnibus incrementi, quae progrediente tempore he ars ceteri, aucturos et in prosperitatem hominum studiose converguro, denique cunctis officis. Quae probum medicum sponsiosum Hippocratice obtemperantem decent, e quae par est humanitate erga quencunque functiore esse. Hec vos es amini vestri sententia, spondebetis ac police pimpinim. Spordeo ac policeor. Spondeo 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 ac policeor. Itaque iam nihil impedit, quo minus honore vos obtenere cupitis vobis impertiam. Ergo ego promotor, rite constitutus vos est decreto ordinis mei medicinae dentium doctores creo, creatus renuncio omnique medicinae dentium doctoris jura, ac privilegia protestatemque universitatem artem medicam exercenti vos confer. In cuius rei fidem hec diplomata universitatis Carolinae siglo firmata vobis in manus trado. Thank you.
Vaše magnificence, pane prorektore. Spektabilis, pane proděkane. Honorabilis, paní promotorko. Vážená obci akademická, drazí rodiče, kolegové, dámy a pánové. Je mi velkou ctí stát v takto výjimečných prostorech právě před vámi všemi. Promoce. Den, kdy oslavujeme ukončení našeho studia. Den, který nám po celou dobu připadal tak dosažitelně vzdálený. Přesto, když zde dnes stojíme jako mladé lékařky a mladí lékaři, zdá se těch 5 let jako pouhý okamžik. Okamžik plný obav a strachu, ale i radosti a štěstí. Pocitu a emocí, na které bude každý z nás vzpomínat celý život. Nic z toho bychom ale neprožili bez vás, proto je mým dnešním milým úkolem především děkovat. První poděkování patří jednoznačně našim rodinám a blízkým. Za lásky plnou náruč, obětování, porozumění, podporu a důvěru, kterou do nás po celé naše životy vkládáte. Děkujeme za natažené ruce, které nás jistily při našich prvních krůčcích, za zázemí, ve kterém jsme mohli bezpečně vyrůstat, studovat a objevovat svět. Ve chvíli, kdy jsme my sami nevěděli, kudy dál, jste nás právě vy vždy nasměrovali tou správnou cestou. Nepopsatelně si vážíme všech palců, které jste nám drželi při zkouškách, a že jich nebylo málo. I díky vám jsme úspěšně složili celkem 34 zkoušek. Tyto diplomy jsou tedy tak trochu i vaše. V neposlední řadě si zaslouží poděkování celá obec akademická, naši vyučující. V průběhu našeho studia jste se museli potýkat s nástrahami distanční výuky. Přesto, věřím, naše vzdělání neutrpělo na kvalitě právě díky vám a vašemu obdivuhodnému přístupu. Nyní stojíme zde a slibujeme, že se budeme chovat tak, abyste na nás vy i celá naše alma mater mohli být pyšní. Závěrem bych se ráda obrátila k vám, mým milým kolegům. I já bych vám chtěla z celého srdce pogratulovat a poděkovat za všechny zážitky, které jsem s vámi mohla prožít. Jak se říká, sdílená radost je dvojnásobná a sdílená starost je poloviční. Proto děkuji za všechny dvojnásobné radosti a poloviční starosti. Přeji vám, abyste nikdy neztratili nadšení z práce, ale zároveň, aby pro vás práce nebyla celoživotní náplň, ale spíše prostředkem, jak opravdový život žít. Stojíme zde na prahu do našich profesních životů a mým posledním přáním je, abychom onen pomyslný práh překročili tou správnou nohou. Děkuji.